Takže vážení diváci, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát z hry We Happy Few, což je hra, kterou budu natáčet za měsíc, až vyjde do alfa verze, v tuhle chvíli totiž v pre alfa verzi. Tím pádem já ji budu točit, teďka vlastně si ukážeme nějaký tři, cca a 3 videa, které jich uvidíte, jak ta hra vypadá teď, jak vypadá bez nějakého pořádného příběhu, je to vlastně survival. Takže, jo, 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 uh myslím, že se může dát do toho, abych ještě nějak rychle vysvětlil, o co tady jde, tak i dá se o to, že vy se nacházíte v tomhle uh, hezkým hezkém městě, což se jmenuje tuším Wellington. A v tom městě všichni jsou závislí na takový hez, hezký pilulce, která se jmenuje Joy. Joy je taková pěkná prasárna, je to jako metanfetamin, <laughs> když si vezmete, nebo spíš extáze, když si vezmete, tak prostě všechno je úžasně, krásně barevné, všechno svítí, ale když, když to vyprchá, tak máte deprese a celý svět stojí za hovno, takže jo, můžeme se dát do téhle extrémně hezký, extrémně zajímavý a hlavně extrémně psychicky, dalo by se říct, náročné hry, takže jo, co to užijeme, jdeme na to. Tak jo, nacházíme se konečně tady dole v, uh, v podzemí podzemní veliktnu, což je nějaký tady toto by se dalo říct. Vy že to je nějaký kryt, ale on to vlastně není kryt. Těžko říct, co to vlastně je. Když tahle hra je od vývojářů Bioshocku, takže můžete vidět, že tady je jasná spojitost s tím, že to vypadá tak jako jinak. A je to docela poznat, abych řekl pravdu. A je to dobrý. Líbí se mi to, rozhodně se mi to líbí. Tak, tady teďka televize, to je zbytečně ruší a... Tak, a uvidíme, co tady... všechno najdem. A musím musíme jít semka, prohledat tady tu ženskou. Oh, tady je Maren, oh je. Oh, yeah. Super. A, takže jo, co nás tady teďka čeká? A ne, my ne, musíme vzít tuhle ženštinu. Ona je teda už mrtvá, ale víte co? mrtvá vám neřekne ne. A hodit ji sem a pak takhle. Uh, uh, uh. Dobrý, a, uh, ok, jdeme nahoru. <laughs> Dobrý, v pohodě, v pohodě, v klidu, v klidu. Právě jsem nezásadil mrtvolu, to bylo mil. Jsme, co je na téhle úplně super, je tady generovaný svět. Takže kdykoliv, když začnete novou hru, tak prostě nejste tam, kde jste byli předtím. <laughs> Jej, to je super, co? Si myslím. Uh, takže jo, co vás čeká a nemine, já zkusím teďka najít něco zajímavého a uvidíme se asi tam. Tak, já jsem našel tady toto, což je bridge, to znamená no má je prostě most, jako jak jinak to říct. No a vy, když se, chcete dostat na druhou stranu, tak buď musíte dveřma, který nemáte, to totiž constable velký kterou vím, kde se hnat a jo, je to docela zajímavý. A nebo potřebujete power cell. Což je zajímavá věc, A Když v téhle hře i crafting, máte inventář, můžete se vylepšovat když Co jsem něco sebral, formula healing balm, oh yeah Takže jo, to si můžeme vycraftit A Inventory, expansion kit, to se hodí, tohle si určitě šoupnu někam do... Dolů do, tý, do toho inventáře A co tady máme dál, můžeme si udělat ještě něco, mám tady, mám tady klacek A docela na prd Každopádně, my si vykraftíme Basic Lockpick, který je docela fajn, protože když ho vezmete a otevřete toto, tam může být něco zajímavého. Oh, Holder Inventory. Teda Holder, holder Expansion Kit. To se hodí, to vám zvětší tady toto. Páda máme teďka dvě zbraně, což je brutál. Úplně úžasný. super. Tak jo, dohledat hledat asi dál, jak mám u sebe tu pilku, pilku Joy. Takže po případě můžeme se potom vydat na druhou stranu, ale zatím projdu ještě tady a po cestě jsem dělal pár dobrých věcí, že se na ně už je kouknem. Tak jo, vážení diváci, začínám se blížit k něčemu nehezkému. Vypadá to, že tam zná něj nějakého mladého chlapce. Jdeme se přidat. jete se, jo, takhle vezmu zzadu. I should have gone with je všechny, jo? Jsou tady dva chlapy. A jedna ženská. Oh. Nigga. Tak, jedu žecku jsme popíchali k smrti, což je dobrý. Takže to ještě ty dva chlapy, no, to bude trošku, to už bude trošku těžší. Au, vole, píchali já se o tebe, vole, klaské. Má já mám tyčku. Každý má něco. A... Uh, Kurva, já se... Jsou docela těžcí, to no, spíš já to neumím. Jsem ty svíňo Dobrý, a teď jo To se moc nepovedlo. teď si vykraftíme nějaký Nějaký healovací hí, srajdy Který <laughs> se budou hodit jako to rozhodně A teď bych sem se asi dolečil Potřebuji potřebu bandáž, OK, to si bandáž A ještě se dolečíme A ještě do třetí zešel, dobře, se dolečíme A navíme se na alkoholu, to je nejlepší věc co můžete udělat totiž Přiblížíme se a je pich! A je mrtvý! Tak. Jak slíp vole, nechci spát. No jak můžu krvácet z toho, ty to že mě trepí palicí po hlavě. Kde to sakra žiju? A dořitě, já nemám, můžu se vyrobit. Dirty bandage, OK. Ah, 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 ale ona je dirty, to je blbý, to je blbý, já nechci dirty bandáž, ale co se dá dělat, ano, tady, tak, no co se dá dělat, dostanu infekci, no, a oh, váže, no, tak až pájem, my se teďka můžeme prohledat, má tyčku, to se hodí, ale nevím, jak se přepíná, jak se to tady mění, jo počkej, se dá srkovat. o, oh, to je hustý, Hele, uh. kámo, hoj. Tady po nějakým tripu, chudák. Jo, počkej, já nemám ty Dexel Pills. Oh. Oh, damn, son. Oh, oh, oh. Počkej, já potřeba najít ty dvě další mrtvoly, co se tady někde povalujou a já nemám páru kde, protože jsem přišel od někuď a já nevím odkuď. Ne, počkej, tu ženskou se si může na začátku, ne? Tuším, že tady byste měla válit ve křoví. Ale já nevím, kde je. Ona tady není. Ona zmizela. Ne, počkej, vás jsem zabil někde v těchto místech. je jak hledat mrtvolu, tak hledat mrtvol v kupce trávníku, ty vole. To nikdo není. Ha, ah. no něco. Tak, já se se že se vrátím, už budu mít ty pilulky, ano kámo, dobře. Nice. A tady nějaký týpek Chachachachachaaaa <laughs> Smula Chlapče počkej on tam honí nebo se mi to zdálo Mmm oh You touch my tra la la My dining dog Mmm ok <laughs> Tak jo Dobře, budeme dělat, jakože jsem neviděl, jakože tam něco dělal právě tam, tak trošku hřeje showrek toho, ale... Jo, ok, našli to tam z cibuli, což asi bude chutná pochoutka. <laughs> bože můj, co to bylo? Je, yeah, bože, bože. Tak já tyhle jsem vlastně zjistil úplně super taktiku, mít, že nemůžu do nějaký určitý dálky. Takže když takhle trošku namlátíte na, namlátíte na holou. Tak, a jsou trošku. Vole, právě si byl u tebe zlomila kláda. A z nich padají docela zajímavé věci, což je super věc. Oni vlastně nemůžou za nějakou určitou, nějaký určitý dálky. Že by ho takhle můžete už jenom vylutovat. What the fuck? Kde je? Jsem ho zabil. <tipravení> tak, to bude trvat, takže já se ozvu, až bude umlácený. Mám už jenom jeden nedělej pokus na to, jak ho zabít. Jas, yes. Máš to, vole. Hajzle. Hajzle, Co to do prdele je? Jo, to je skoro dobrý. <laughs> jsem si říkal, že to je něco divného, že to vypadá tak jako nadpozemsky. Naštěstí ne. Je to dobrý. Tak, co tady máme hezkého? Tak, alkohol, granát, s, uh, to jak se to nadává, slznej, slznej granát, to je super věc, doporučuji už deseti. A uh, tady je brána, kterou musíme otevřít, co já si tak pamatuju. Tady si vytvoříme lockpick. Já mám torch, what the fuck, to existuje. Už jo, OK. <laughs> tak, vy, tady to vy to vypáčíme. Tady je mnoho oni tady skrývají docela dobré věci. Nejenom, že tady mají shovel, což je super věc, ale mají tady taky jabka, Který jsou zaručený a... Uh, no, prostě jsou dobrý protože jsou super. Dají se využít mnoha způsoby, třeba, já nevím, k jídlu. Což je super, protože tady většina lidí umírá na to, že umřou na jídlo. Ryb Takže jo, tady se dá najít hodně věcí, ale kvůli tomu jsem se kda nešel, protože tady je něco, co je strašně opy. A to je toto. Shock button. Co když si vezmete, tak to vypadá... zhruba takhle. A když se to poškození, který to má, si říkáte, to je hovno, no jo, ale myslím si, že jim to, to udělá to, že je to prostě zastaví a oni už se nemůžou hejbat, <laughs> takže jo, ryb, můj nepřátelé, brzo uhřete, no víc, já bych to asi chtěl otestovat, ne, jdem na to, no. já bych asi Testovaný subjekt číslo jedna, žena, okolo 40, těžce zasažena. naprosto dojebána. Svědci žádní. Žena mrtvá. Shock button. 100% účinnost. Haha. Ha. Teď umřete všichni. Ještě vyzkoušíme tuhle věc, se je mi docela zajímá. A... Oh, kurva. Pššš. Pššš. Nic říkám. Nic neříkej. Nic neříkej. Každopádně ještě jednu věc dneska uděláme, to jsem zapomněl. Musíme si dojít, dojít tam k tomu týpkovi a dát mu ty, a, ty prášky. Každopádně jo, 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 dneska se to dají docela dost, ku podivu. Příští díle se ukoukli na tu druhou stranu, no a pak jsme se koukli na to, jak to vypadá, když chcete zdrnout z toho ostrova, což je vlastně takový. To je vlastně to, kvůli čemu jste semka přišli to je divný, to zní divně. Není to tu, kvůli čemu jste sem přišli, ale to je to, co, co teďka chcete udělat v tuhle chvíli. A jo, musíte zdrhnout tohle ostrova, takže musíme se dostat tamhle někde dozadu k tomu kostelu, kde potom musíme prolézt a je tam docela dost takových těch, těch strážníků, který jsme dneska uplátili. Tím pádem jo, bude to docela zajímavý, takže právě příčím díle určitě se jako na tu druhou, na druhou, světlou stranu síly, protože tam to je opravdu hezký. Tam je každý druhý feťák, až to není feťák, tak je to policajt. Ale já potřebuji najít teďka ten onen, oh, hele, tam je ten kostel, tam se musel dostat, což je asi train station, nebo co takovýho, a tomu teda budu říkat kostel, ale no, kdo ví. Já se zajdu k tomu týpkovi a uvidíme se asi tam. Hello, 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 už jsem tady zas. Můžu takedown, ale nechce se mi. Tak, hele. Kámo, teď máš ty pilulky na zvracení. Pořádně to uží. Ano, opravdu se nám právě do toho vyblil. Ano, ne, viděli jste dobře, viděli jste hodně dobře. mi právě se do toho opravdu vyblil. Já to teda nepotřebuju, víte co, já už mám tu Constable Key Card. Což je tahle Constable Key mám ještě nějaký další konstáblky, kardy, nemám, OK. Ještě zkusím toto, jak to funguje, to mě docela zajímá. Ale musím nejdřív jako najít, to zajímá, jak ten, jak ten <laughs> slznej plyn funguje, jako. Jestli to může být třeba ještě působit na mě, to mě taky zajímalo. Halo, je to někdo, nebo jsem už vždycky vyzabíjel? Hello. Přicházím v míru. Tak ne, no. Ok, no, tak na vás hodím Oh, Já, by, já bych se měl vyspat. Oh, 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 hele. Ty hledáš co jako? Ště, za štěstí. Je ja, počkej, aha, z toho hodil blbě. A ah, musím se něčím udivit, moje házycí skilly jsou na úrovni mrazu. Takže get rip. I don't know you. Co tam to zadu cel svítí? jsou ty kytky, že? No, to je jedno. Takže ještě jednou děkuji, vážení diváci, že díváte, jste se na tohle video, co se vám líbilo. Pokud jo, tak jsem samozřejmě strašně rád. Právě mi něco došlo na, na tom, na YouTube. A pokud se vám to teda líbilo, tak jsem samozřejmě strašně rád. Uh, budu rád, když dáte like, když dáte odběr, nějaký hezký komentář a my se uvidíme zase u příštího videa. Do té doby se tím s váma loučím a. Jop, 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 jop. musím tuhle hodit někam pryč, protože mi zate, cestu. Tak. Takže jo, ještě jednou děkuji, že jste se koukli a uvidíme se u příštího videa. Do té doby zatím. Čau, čau.